Já jsem začala před 5 lety. Dostala jsem nabídku od svého kolegy, jestli bych tuto práci nechtěla zkusit. Jelikož jsem předtím pracovala v pojišťovnictví, takže mi to nebylo cizí. Došla jsem k názoru, že finančnictví je můj obor, našla jsem se v tom. To, že vedu pobočku, byla svým způsobem náhoda, svým způsobem možnost, jak se dál rozvíjet v této společnosti. Musela jsem začít od nuly, vyzkoušet si to, co si prožívají poradci v současné době, kteří jsou pode mnou. Rozmanitost v naší práci je díky klientele v Karlových Varech. Jednou děláte obchodní příležitost, nabídnete bohatému klientovi, po druhé úplně obyčejnému klientovi. Takže ta rozmanitost práce a individuální přístup k té práci je velice zajímavý a to nás na té práci baví. Na pobočce v Karlových Varech se setkávám s poradci, je tam každodenní práce od pondělí do pátku, kde tedy se povídáme o našich radostech, starostech, můžeme si zajít na oběd, samozřejmě případy, jako jsou klienti a podobně, se řeší též na pobočce nebo i v terénu. Proč Wüstenrot? Wüstenrot je silná společnost. Jsme jednobarevní, což znamená, že máme všechno pod jednou střechou. Máme vše, co potřebuje klient k tomu, abychom mohli zprostředkovat vše pro jeho potřeby.